tomhle videu vás provedu časozběrem mojí cesty z Šanghaje do Xi'anu rychlovlakem. A to v období čínského nového roku, kdy se po celé zemi přesouvají obří davy lidí. Cestovali jsme z největšího nádraží v Šanghaji, které se jmenuje Hongqiao. A tady to nádraží je částí takzvaného Hongqiao Hub. Tady je dobré si ujasnit jednu věc. Hongqiao totiž není jenom nádraží. Hongqiao je integrovaný dopravní hyperuzel, má letiště, rychlovlaky, metro, autobusy, taxizóny a všechno je navržené tak, aby se člověk mohl přelévat z jednoho módu dopravy do druhého bez toho, aby ztratil půl dne. Tenhle hub má rozlohu zhruba 26 km čtverečních a zvládne obsloužit až kolem 1,1 milionu lidí denně. Když dorazíte na nádraží, tak vám hlavně připadá větší, než je letiště. A taky, že je. Je to takové dopravní městečko, než že by vám to připadalo jako nějaká budova. Jakmile vejdete, tak vás čeká vstupní kontrola. Naštěstí to není takový ten přepal jako na letišti, že byste museli všechno vytahovat. Je tam prostě rentgen na zavazadla a taky bezpečnostní rám. No a taky kontrola lístků, protože kdo nemá jízdenku, nemůže jít dál. A co mě tady docela dost baví je, že nad toaletami jsou obrazovky, kde vidíte obsazenost kabinek a někdy i různé technické ukazatele, jako že například je tam velmi dobře filtrovaný vzduch, čili se tam nedrží patogeny. To je podle mě takový výdobytek po covidu. Období tohohle obrovského přesunu lidí skrz Čínu se říká čínsky Chunyun, což znamená novoroční cestovní špička. A abyste věděli, je to jeden z největších logistických momentů na světě. V roce 2026 úřady očekávaly kolem 9,5 miliardy cest během těch zhruba 40 dnů. Takže když vám to na kameře přijde plné, tak je to tak. Ale funguje to. A co možná kdejaký Čech bude závidět Číně, je, že čínské vlaky jsou neuvěřitelně dochvilné. Odjíždějí s přesností 99% a přijíždějí s přesností 98%. Existují případy, které se v Číně staly doslova internetovým lynčem, protože když se někdo pokoušel třeba nějaký vlak zdržet, tak to všichni natočili, všechny zprávy to zveřejnili a jednoduše toho člověka už nikdo nikdy nezapomene. Na rozdíl od Evropy je tady hodně letištní organizace, máte vymezený čas, kdy se můžete dostat na nástupiště, protože když se gate uzavře, tak už se nikam nedostanete. Člověk si uvědomí, že ten systém je postavený na tom, aby minimalizoval náhodu. Když jedete trasu Šanghaj-Xi'an, vzdálenost je přibližně jako v Evropě výlet přes půlku kontinentu a časově to vychází typicky kolem 6 hodin pro nejrychlejší spoje. Čínské vysokorychlostní vlaky běžně jezdí až kolem 350 km za hodinu. Ze začátku trasy z Šanghaje do Xi'anu je krajina plná urbanismu, průmyslu, máte tady rovinky, hodně vody, jezera, kanály, mosty. Oblast kolem Šanghaje je prostě známá svou vlhkostí a úrodností. A postupně, jak se sunete západněji, začne se měnit barva a konzistence půdy na takovou žlutou a prášivou. Domy jsou tady jednodušší a věci vypadají víc vnitrozemsky. Co se týče stravy ve vlacích, tak přestože tady máte nějakou nabídku, tak to není tak luxusní jako například v letadlech. A taky tady panuje taková místní tradice, že si lidi často nosí do vlaku instantní nudle. Právě instantní nudle zažili díky čínským vlakům ten největší boom. Je to proto, že tady je k dispozici horká voda a je jednoduché si je připravit. Je to zhruba podobné, jako když u nás si lidi dávají párek v rohlíku na benzínce. Čínská vysokorychlostní síť je obří. Ke konci roku 2023 byla délka provozovaných vysokorychlostních tratí kolem 45 000 kilometrů. A rozhodně to není ekonomicky výdělečné.
Provozovatel nese vysoké závazky a v médiích se uvádí, že je to zhruba více než 6,5 trilionu juanů, což je na české koruny krát 3. No a jak jsem říkala, není to ziskový podnik, je to infrastruktura podobně jako dálnice. Návratnost je často sekundární a terciální a bez toho, aniž by to provozoval stát, tak by to prostě neexistovalo. Města ve vnitrozemí se stávají lépe dosažitelná. Vznikají také regiony, kde se dá žít a pracovat bez toho, aby všechno dobré mohlo být jenom na východním pobřeží, které prostě má v Číně lepší strategické umístění. Zisk se potom dokáže trošičku lépe rozšířit mimo epicentra. Krajina okolo Xi'anu a Shangxi je známá tím, že je to oblast takzvané sprašové plošiny. Je to v podstatě taková jemná, žlutá, drolivá půda. V polích si můžete všimnout takovou zvláštnost, což jsou malé hrobové mohyly přímo mezi políčky. Je to taková tradiční forma pohřbívání farmářů. Rodinné hroby bývají i mimo klasické hřbitovy, někdy přímo v půdě, ke které má rodina vztah. Místní tomu lidově říkají fentou, což znamená prostě hrobový násep. Poznáte je i podle toho, že na nich často jsou barevné květinové cingrlátka. Většinou jsou to umělé kytky nebo věnce. Kdybyste si k tomu zašli blíž, tak byste viděli ještě vonné tyčinky a papírové obětiny. Taky si můžete všimnout občas domy, které nejsou úplně typické. V oblasti sprašové plošiny totiž existuje tradiční typ obydlí zvaný yaodong. V podstatě je to obydlí vyhloubené do svahu. Má to logiku, v létě je tam prostě příjemněji a v zimě to drží teplo. No a dorazili jsme do Xi'anu. O Xi'anu vám určitě povyprávím v jiném videu, protože to město mám moc ráda. Je tam neuvěřitelně dobré jídlo, řekla bych, že možná nejlepší v Číně, zatím co jsem měla. A je tam taky spousta historie, takže se na to těším. Pokud jste každopádně čekali, že cestování během čínského nového roku je trauma, tak to tak není.